děda. Jdeme. Tak jdeme. Jdeme. Jsi děda. Jdeme. Běž už. Tak, a hledáme listečky. Tady. Tak, napřed ten žlutý. Hra začíná. Tak se otoč k nám někomu, ke středu, dědovi se otoč. Co je to napsané? No, čpli to dědovi. Jděte. Tam, kde borový. Tak pojď, dědo. Takže my jdeme tak a potom zase vrčíme takto. Tak, tady vycházíme. A potom zase vrčíme. Někde tady bude asi, že? No tak já bych viděla jeden od mama, který je oranžový. Samá voda. Přihořívá, samá voda. Tak je to dobře, a když je samá voda, tak je to špatně. Samá voda. Tak Kubo, pojď jim to ukázat, že si to hraje. Ale jako já nevím, kde to je. Pojďte. Tak jdeme dál. To je moje barva. Jo, moje. Mami. Tak, výborně, jdeme dobře. Aby tam vždycky chodíme. Nevadí? A to je živé. Stůj! Možná lavička. Tak a ještě Kubík. A našel baronku. No, ale svůj jsi nenašel. Jo. Protože ten je hrozně. To je dobrý. Kubo. Tak honem, pojď.
To jsou jenom značky. Matysku taky hledej. Tady kvůli běží někde. To je Báry. Jo. No. My hledáme další. Děkuji. Musí být dopis ještě. Výborně, tak máme úkoly splněny, tak jdeme dál. Já si pomáhnu svojím. Protože když nenajdete všechno, co najít máte, tady pod pochodničku, tak nenajdete poklad. Čau. Báro, ty taky nehledáš? To já jsem. Nebarou. Veverkou. Kde byla veverka? Ale tam byl dopis, a kde byla veverka? Kde jsme tady včera byli, kde jsem našel veverku? Arsiku. Tak. No, podívej se, co tady máme. Další. To tady máme za to pomrtaný, ale já to všechno naraz neudržím. Ukáž, ukáž, já ti to podržím. Já ti to podržím. Tak. Sestro. Trpaslíci. Ty. A jdeš poklad. Ale těch 10 žabých skoků může být tam, tam, nebo tam. Tak si odskákej 10 skoků. Víš, jak skáče žába? Nevíš?
Jak chodí čáp? Jak chodí čáp? No, tak ukáž. Pět čapík. Co to je? Já tomu... Nechoď tam za Matesem. Tady pojď. Tady odsaď. Nechoď za Matesem. Počkej, počkej. Počkej. Tak. Postav se tady a udělej pět čapík. Tak, první to našel poklad. No teda, to je velký poklad. Tak, Baru. Co mi? Těch pět čapých kroků? Pojď. Zvědav, co v tom je. Tak si to rozbal potom. Můžu teď? No, jasný. Jasný. Tak pojď, tam máme nůžky, pojď. Tam to rozděláme. Kde jsi ho našel? Tam byl, tak pojď. A tady máte úkol ještě. Takže. Toto si schovej do krabice teďka. Oplatek, lízátko, bonbony, delfína, auto, monstrík. Tak, no, tak. A tady máš úkol a je tam motýlek, který ho máš složit. Tak šup. Taky máš, no. Monstry. Já mám taky monstry. Co to je tuto? Co tady toto? No to je ten motýl, který máš poskládat. A jak ho mám poskládat? Jak pucle? Já jsem mu neulití, ten motýl teda. Babi, takhle to patří? No to já nevím. To musí tam a já ti to vytáhnu, Barunko, jo? Já ti to vytáhnu, že ono to pichá. Tady máš taky úkol. Tak pojď, pojď, já ti to tady rozdělám. Krabice. Teď to dám do krabice, jo? Tak si ho půjde. Tady máme papír. Jo, počkej, musíme to tady rozstřihnout. To mám plány, že? Co tam asi bude, Barunko? Co tam asi bude? Matisku, skládej. Takže, mami. Co tam asi bude? No bude to takový obdélník. Ať ještě tady to tady rozstříhnu. Tak. Mami. Tady to rozstříhnu. Tak a už tam můžeš vytahovat. Já jsem to nikdy nedělal. Co skládáš? Dívej se, Parčo, co ty tam máš? Já to mám tanky. Co to je? Já to kdybys věděl, co to je. Rozčesávadlo. Co to je? No. Rozčesávadlo. To není rozčesávadlo. No. Tak to budeš skládat. Já teď tady mohla chodit a pokud bych nenašla. Tak je ten lípak je namalovaný ten motýlek. Pomáhat se to nesmí. No pomáhat se nesmí, ale tak... Kdy má ten vzor? Tady, to byl takový obdélník. Nebo štverec možná. Budou takový gumový, jak ti delfínci, to bude něco podobného. Akorát to bude mít možná jinou tu. A si mě to, angry bird, to bude bonbon.